Dneska jsem se rozhodl opravit tohleto, takovýhle macíka malýho. Mám takový svěráček, asi tak 60-kilovej, dostal do sem teda pakárna, neskutečná. No a byl rozštípaný, ulámaný, takže se takhle různě vyvařoval. Tady prostě měl ulomený, vytržený uprotu čelist. Tady na druhé straně to bylo úplně, tady byly rozštípaný ty kraje, protože na tom někdo třískal něco, takže to tady jsem všechno dovařil. Dovařil jsem tady přední čelist na to, ze spoda, všude. No a bude to svirák jako hovado, když si myš, jakou mám ruku. No. Něco už zažil podle těch věcí tady. To není kovaný, to není, to je takhle otřískaný. Ten svirák už zažil pár věcí. No, tohle je takový oplizlý teďko, protože jsem to celý musel ohřát, že jo, aby se to spojilo. No a vařil jsem to, dvakrát mi vlítnul listič na baráku, protože jsem to vařil na 180 ampér, takže ta svářečka dostala trošku kouře. Trošku se i ohřál zemnící kabel, protože ty kleště nejsou už co to bývalo, takže trošku se to ohřálo, ale je to, no. A má to tak 150 stupňů, takže se na to nedá šáhnout. Já myslím, že to bude dobrý, no. Teď to celý musím dobrousit. Tady byly vytrhané závity, takže jsou tam kolíky zavařený, takže to bude sklepnout pryč. Tam ta čelist, kdyby náhodou, ale já si myslím, že to nebude vůbec potřeba. No. Takže tak, no, teď to celý očistím, obrousím. No a nějak to trošku skulturním, aby ten svirák nějak vypadal. Měl jsem možná natočit, jak to vypadalo předtím, ale to je asi zbytečný. No, prostě to bylo tady to bylo prostě na tom, jak jsou ty čelisti, jak to bylo celý rozštípaný. Tady je vidět i prohlubeň ještě, ale to nevím, jestli budu vyvařovat. No, možná, že bych to, au, možná, že bych to mohl trošku vyvařit. O, bych to vyvařil, ale nechám to bejt. Je to svirák, nebudu to dělat na detail, budu to dělat na funkčnost. No, takže takhle, no. Takhle já to tady mordu, jinak tenhle ten svirák, ten se už namakal věcí. Hlavně na něm je pecka, že roztahnutí toho sviráku je nesmysl úplnej. Tam dáš věci, ty vole. Jej. Na tom se to dělá, když to funkční, no. Takže já to jdu všecko vyčistit a pak ho udělám, aby vypadal nějak kloudně. Pakárna s tím, ty vole. Si to porovnáš s tou flexou, tak to vidíš, jak je ten svirák malej. No, takže tak. No, já myslím, že se to povedlo. Takhle vypadá finále. Už to začíná chladnout, už se na to dá šáhnout. Takhle to vypadá, je to vybroušený, zavařený, vybroušený, obě dvě strany. Takhle to vypadá i z boku. A nevím, tam to asi nebude vidět. Jo, já tady nemám rozsvícíno. No, to je jedno. Posvítím tady tím. Takhle to vypadá. Takhle je to obroušený z boků. Tady ještě dobrousím na těch čelistích ty zavařené kusy. No, jinak takhle vypadá celá ta věc. Takhle to bylo tady různě rozštípaný. Tady jsem to nedovařoval, protože tuhle tu čelisti sundavat, takže ta
možná, že ji budu sundávat, nevím teda k čemu. No a jinak tady, to, tady je to dovařený celý takhle. Normálně jsou tam pod tím svrtaný. Tohle je dělaný ta čelist ze dvou částí. Tahle je provrtaná, tam jsou daný kolíky. Tahle je na to navařená normálně na tvrdo, protože tuhle stranu nikdy sundávat nebudu. Tak. Takhle je to tady. No. Takže takhle vypadá oprava svěráků. No, snad se to povede a bude to všechno držet tak, jak má. A myslím, že jo, to bude dobrý. No, takže tak, to je všechno.